dalšího linka a dneska to už videjko z Minecraftu. Dneska lidi v této mapě vám nebude připadat vůbec totálně nic normálního, protože tady máme mapu, která se jmenuje Nothing Makes Sense. Jak to máte tady napsáno? Nicméně tady ta mapa bude fakt jako dost šílená a věřte mi, že v tomhle tom no bude to hodně šílený jednoduše, protože tady bude mít úplně totálně jiný craftingy, všechno možný, tady bude úplně totálně, no prostě celý Minecraft, celá tato mapa bude úplně totálně mindfucková a vůbec nebudete totálně chápat, co se sakra děje. Takže doufám, že se vám bude velice líbit, pokud hoďte like a nevím se to pořádně vrdou, když tady bude zvlášť 1000 lajků, takže to bude super. A jdeme na to. Takže tady nahoře můžete si všimnout, nebo nahoře nad, tam, kde máte hunger bar a takhle, a nebo srdíčka, tak se můžete všimnout, že tam máte, máme určitý úkoly. Měli bychom ve finále dostat celkově 10 úkolů, který bychom měli tady za tuhle tu mapu splnit. A v podstatě jsem dost zvědavý, jako jestli ty úkoly všechny splníme. Protože si myslím, že spíš asi to nesplníme. Co je by the way tamhle dole, to ani neuvidím, protože nemám Optifine, no to je jedno. Takže co tady teda máme momentálně za úkol? Momentálně máme za úkol to, že máme si vycraftit 4 dřevěné plenky. To je v podstatě úplně totálně to nejjednodušší, co v podstatě může být. Takže my v podstatě můžeme přijít takhle. Aha. Už to začíná lidi, už to začíná. My nemůžeme vůbec nic ničit. Proč mám, já mám night vision. My nemůžeme nic ničit rukou, chápu. Dobře, máme tady asi proto krumpáč. Krumpáč může... It breaks coal, iron, charcoal, iron ore, coal ore, that grey little thing, that black little thing. 1000 v jednom, co? A koukám, že tím taky nemůžu teda nic ničit. No to jste si dělat, to si já znamená telegraci. Anti-creeper barikáda? If a creeper explosion lock you somewhere, use it. Co? Ok, počkej, tak jelikož tím teda můžeme ničit coal, iron, charcoal, blablabla. Mě tak napadlo, že si teda tím pádem najdeme asi nevěrně charcoal nebo něco takového prostě a... Jak to jako pořešíme, protože proč sakra nemůžu dát teďko tady nic snížit? Proč tady mám sakra village vesnici? Ve vesnici teda vůbec tady teda jako nic nejde, co tak jako koukám, že bych tady třeba mohl třeba sebrat někde ty plenky nebo co takový, jo. Ale... Jako počkej, co nabízí tady... To jsou slime boly, aha, prej, vypadá to spíš jako diamant, ale okej. Okay. Hele, tamhle je coal, ten bychom teoreticky mohli teda vykopat, protože máme právě ten... To je ten breaker, takže zkusíme to teda vykopat. Proč jsem z toho dostal sakra oak lock? Počkej, a můžeme si... Yes! OK! Takže vykopali my jsme vážně dostali z koulu, jsme dostali plenky? Proč? Nechápu. OK, ale dobře, další úkol. Craft one wooden pickaxe. Jeden dřevěný pickaxe máme vycraftit, což podle mě bude trošičku těžší. Už jen z toho důvodu, že momentálně teda nemáme na to dostatek teda věcí. Což teda jako reálně teda vůbec tím pádem nevím jako jak mám teda vycraftit. Mám si teda udělat momentálně krafťák nebo rovnou teda ten krafťák, který teda jako reálně někde bude nebo jak. Hele, tady můžeme tohoto vykopat. Děkuji, máme další dřevo, zase z toho dostanu dřevo, to je jako já to fakt... Sadlek, jak svin, ty krásotečko, co to sakra bylo. Dobrý, v pohodě, to jsou taky ty klasický zvuky z Minecraftu, chápeme se. Okej, jdeme teda se dostat teda nahoru, ale já si spíš myslím, že teda ten pickaxe dřevěnej stejně nepotřebujeme, když máme tenhle ten power core ore breaker, tak jako nechápu k čemu, musím vám jako dělat ten pickaxe dřevěný, ale dobře. Doufám, že teda někde teda ten krafťák tady teda budou mít oni, protože já se trošku bojím toho, že když si vycraftíme krafťák, tak to nedopadne moc dobře. Ještě tady se můžu kouknout, hele, ani jeden z nich ho nemá, no tak to si dělá telegraci, ne. Tak dobře, tak si uděláme teda tím pádem krafťák, šup, a co? Co? To není krafťák. Normal table se to jmenuje. A prej, its name lies, it crafts. What? Počkej, já to můžu položit, jo. OK, takže tohoto je lidi reálně krafťák. Vlezete do něj, můžete se vycraftit věci prostě jakýkoliv chcete. Tady máme sticky. A uděláme si teda ten pickaxe, který tady celou dobu jako teda neustále jako chceme. Počkej, já si ještě musím dělat takhle teda ty plenky. A uděláme si teda pickaxe. A ano, klasika wooden pickaxe, hotovka. OK, to by se měli hotový. Plant and collect wheat. OK,
Musíme teda získat teda wheat někde. Můžu to tím ničit něco? Ne. Plant and collect wheat. Tak si mám třeba udělat tu motiku. Uděláme si motiku a tím to bude teda lepší. Možná, doufejme v to, počkej. Já ale nemůžu, to je to nejhorší, já nemůžu ničit vůbec jako ten... Ty jako ty věci tady. Ježiš, má zase mi tam vyskakuje ten steam podělaný. Mě by reálně prostě zajímalo... Wow, blaze powder. Mě by reálně fakt zajímalo, jako kdy mám sakra sehnat semena. Jako, kdy mám sebrat semínka, boha? Když... To jako nejde nijak sebrat. Jo, já prostě nemůžu. Nejde mi nic ničit. Já prostě nevím, jak mám sehnat semínka vůbec. Jediné, co mi tak napadlo teď komentář, takže bychom teda zašli teda dolů a že bychom teda mohli vzít teď ten power core or breaker, víte co? A mohli bychom teda si získat třeba iron, hele, třeba iron. Jestli to získám semínka, ne, co? Proč jsem dostal z ironu stone? Šmaria. Tohle je fakt šílený, co si budem. Proč teda ta mapa je prostě úplně takováhle divná ma... Toto mi připomíná sakra video od Vity, co jsme k němu točili jednou. Jak mě Vita trolil s tím, že tam byly úplně totálně jiný craftingy a všechno, no bylo to prostě úplně totálně na prd. Úplně jsem z toho potom dostal jako rage, no jako nebylo to moc dobrý. Lidi, jestli jste to viděli, tak si tak napište do komentářů, jo a... Nebylo to fakt dobrý, věřte tomu, jako jo. Nicméně, ale tohoto už je fakt jako velký problém, protože já fakt jako nevím, co mám dělat. Já reálně nevím, co mám dělat. Plant and collect wheat. Jak mám sakra zasadit wheat, když žádný wheat nemám, boha. Tohle fakt reálně není dobrý. Magma cream slime, bo. Co tenhle ten taky nic, tyka. Jak mám sehnat nějaký semena? Nebo maximálně mi jako napadá do všeho jako flákat, nebo jako já reálně jako prostě nevím. Nevím, co prostě jako mám jako tady už jako robit. A tím anti-creeperem asi těžko, farmers... Počkej! Aha! Tohoto se předělalo. Farmers Will's best friend. Break almost everything that can be considered as a plant. Yes! Počkej, proč se to získávám? Červený tulipány. Nechcete mi snad říct, že červený tulipány jsou wheat. No to mi neříkejte lidi, ne. Ok, počkejte, že tohoto tím pádem všechno můžu jakoby takhle ničit, chápu. Jasný. Semenka, máme semena. Paráda, máme konečně semena, takže já počkej, zasadíme to teda někam. To nemůžu to zničit, dobře. Ale můžeme... Ne, tím nemůžu dělat vůbec nic, dobře, takže to teda taky ne. Musím někde sehnat teda volný místečko, kam bychom to teda mohli zasadit, protože je to... Jo, je tady volný místečko. Hej. Jak to mám zasadit? Když to nejde! Proč? Co tady z tohohle dostaneme? Oh, taky něco dostaneme, co jsme... Proč jsem z toho dostal koul? Proč to dostávám koul? Počkej, takže OK, hele, jdeme se teda rovnou kouknout. Co můžeme dostat ze všech možných kytek, protože evidentně ze všech možných kytek ne. Já si myslím, že ze všech možných kytek můžeme dostávat úplně něco jiného. A teď tady z tohohle nemůžu získávat vůbec nic, proč teda mám tady ty červený tulipány? K čemu mi jsou červený tulipány do hajzlu? Já nevím lidi, já prostě jsem fakt jako mimo. Jako máme aspoň teda jako tuhletu věcičku konečně nějakou. Počkej, proč mi přišel jako kdybych to tady možná, jo takhle to jsem mohl tohleto. Máme konečně aspoň teda jako semena, to jako za to já jsem rád, ale já prostě nevím co mám dělat. Co sakra teď jako? Kam to mám sakra zasadit? Když tady toho tam nefunguje, ta tyčka, boha. Je úplně k ničemu, proč jsem to dělal. Co já to legraci, že já s krumpáčem tím můžu kopat dřevo. Proč jsem z toho dostal jiný sídy? Aha. Takže počkej, my jsme dostali jiný sídy. Tyhle ty sídy zkusím teda hodit tady na to, prosím, jestli to... Počkej, co?
To není ono. Co? Já jsem to zasadil, jenom kvůli tomu, že jsem si myslel, že z toho dostanu wheat. A já jsem z toho dostal řepu? Hej, čarte si legraci, prejtej. You completed an achievement, because of that you were rewarded with s emeraldem. Wow. Takže já jsem za to, že jsem v podstatě přišel na to, že takhle můžete získat prostě, ne wheat, ale řepu, tak jsem dostal achievement. What? Proč mi tohle to děláte? Proč nemůžu prostě dostat ten podělaný víc a furt mi to tady strkáte něco jinýho? Já reálně nechápu, co mám teďko furt dělat. Takhle můžu získat prostě maximálně jenom prostě ty seedy. Tak prostě nevím jako co teďko, no. Nevím. Lidi? Teď jsem vykopal, ne Oakwood, ale vykopal jsem tohleto. Prostě Birchwood. A získám z toho úplně zase totálně jiný seedy? Proč? Proč mi tohleto děláte, boha? Proč tady úplně toho je tolik Můj mozek to přestává lidi pobírat. Reálně přestává to pobírat. Máme tady teda úplně totálně jiný seedy. Nevím, tyhle ty seedy právě vypadají spíš právě jako ty seedy na tu řepu. Takže uvidíme co... Wow. Wow, vy to máte takhle prohozený. Takže wheat mi udělá řepu a řepa mi udělá wheat. Chápem se. OK, dobře, že máme tady další teda questík. Make one bread. Takže máme teď tady teda vytvořit jeden chlebíček. Takže jeden chlebíček se udělá díky tomu, že budeme mít 3 wheaty a ty dáme do sebe a s tou uděláme krásný chleba. Takže jdeme teda vytvořit krásný chlebíček, lidi, jo? Uděláme chleba, prostě bude to totálně jednoduchý a jestli to nebude jednoduchý, tak reálně prostě tady asi s něčím hodím, protože už fakt mě to začíná jako dost štvát. Protože tohle není dobrý, věřte mi, není to dobrý, takže doufám, že to bude jednoduchý. Takže vezmeme si hezky ty seedy, hezky to zničíme, seedy, vezmeme si wheat, teď do našího krásného plenku to tam hodím a máme chleba. Děkuji, převelice, že tohoto aspoň je normální. OK, máme teď teda, počkej, I've been watching you while we're playing and I have to tell you I'm getting bored, cože? Že na nás teď kouká, že prej se nudí. Co? Reset the button for the fifth task. This is only fifth task. OK. To bylo jednoduchý, dobře. Jenom jsem dal reset, nechápu jako proč, ale dobře. 6. quest. Craft a campfire to scare monsters away. Lidi, máme vycraftit ten camp, víte co, prostě campfire, aby jsme odehnali příšery. Problém je to, že já nevím, jak se tenhle ten campfire dělá, takže to bude trošku problém. OK, potřebujeme jakýkoliv plenky, nebo prostě jakýkoliv dřevo. Charcoal už máme, ten jsme získali právě z toho ironu, což byl úplně magořinec. A nějaký sticky, OK, takže sticky to ještě nabereme. Takže jdeme teda nabrat nějaký dřevo, aby jsme teda mohli se teda konečně dostat někam jako dál. Počkej, já to potřebuju, ale... Jaj, počkej, aby jsme teda ale získali dřevo, tak já potřebuju kou zase, mě to teďko vlastně nenapadlo, já jsem chtěl fakt reálně vzít prostě teďko vzít ten oak a reálně prostě jsem to chtěl prostě z toho oaku sebrat. No dobrý, jako prostě nedošlo mi to, že to prostě jako, nedošlo mi to prostě, že to takhle momentálně teda jako nefunguje, že jo. V téhletý hře. No tak nevadí. OK, sebereme si tady hlavně nějaký to dřevíčko. Za mnou určitě už bude skeletůnek, ale dobrý, máme teda toho dostatek, takže si rychle můžeme rychle dostat nahoru. A uděláme si teda ten campfire, takže to bude zábavička, zábava. Doufám, že aspoň ten crafting bude totálně úplně normální tady tohohle campfireu. Jestli ne, tak už asi jako tady fakt jako s něčím hodím. Hele, počkej, vypadni. Zabijem ho, prosím, prosím, řekni mi, že ho zabijem. Cítneš už? To není dobrý, lidi. Proč ho nemůžeme zabít, boha?
OK, lidi, kašlem na to. Jdeme si rychle. Proč mi to zničil můj podělaný? Crafting. Zapomněl jsem, jak se to jmenuje. Do ajzlu, ale jako fakt už, ale toto reálně není prostě normální. OK, crafting, tady si uděláme zase sticky, no a teďko tady ten crafting samozřejmě zase můžeme krásně položit. Chudáci vesničani, já jim to dělám bordel, nebo aspoň teda oni jim dělají bordel, to je pe špatný tohle. OK, charcoal, hodím tam ty sticky a máme tady campfire. Craft one stone weapon. Ono je to vážně odežené nebo neodežené? Co to sakra? Proč je tady tolik příšer? To není moc dobrý. To fakt není moc dobrý. Dobrý, utekl jsem jim. Dobrý. Je to v pohodě. Jinak já si chci jenom v rychlosti kouknout. Jasně, že to mutáčko jde teďko. Že to bude teďko složitější, ale jenom jsem chtěl momentáře říct, že momentáře jsem asi předtím udělal chybu, že on mi to napsal do chatu, abych dal teda ten reset, kdybych náhodou. No a já jsem degeš a já dal ten reset, i když já jsem ten reset neměl v podstatě dávat. Jo, jsem idiot! Jsem idiot! Pardon, jestli jste dávali facepalmy kvůli tomu, tak se vám za to omlouvám. Ale jsem idiot. Jednoduše. Jinak problémíček je ale teďko v tom, že momentálně nevím, kde mám sebrat ty stonové věci, protože... ty stonové věci jsme získali... My jsme je získali z čeho? Z toho ironu? Chápu to dobře? Počkej. No ten iron už tady není, že jo? Tak z čeho jsem já nedostal? Počkej, když já vykopu... Já můžu tím stonovým krumpáčem, ne? Tím normálním krumpáčem můžu něco kopat, nebo nemůžu, mi spíš přijde, že ne. Tak odkud dostanu sakra stone? One stone weapon. Stačí teda one stone weapon vytvořit jakoby... stačilo by vytvořit to? Lopatu? Já předpokládám, že to asi nebude jako... To, co jako po mně chtějí vytvořit. Pochybuju, že to bude lopata. A tak zkusíme to. Yes! Takže jo! OK, tak to jsem třeba reálně ani nečekal. To fakt reálně prostě bude lopata, která mi dává, mohlo dávat docela dost velký damage. Počkej, kolik dává damage? 8 a tak damage dává lopata. Oh yes. OK, kill all armored zombies. Takže máme zabít momentálně jako všechny armorovaný zombíky. Ty armorovaný zombíky můžeme teda vidět na mapě. Takže se jdeme teda... Dobře, tak asi se o ně nepostarám, protože ty skeletony prostě mě nenechají. Dementi. A trošku mě teda triggeruje to, že teď teda úplně to tady mám úplně, jakože úplně šílený FPSka. Díky tomu podělanému dešti. Jako... Myslím si, že to lidi vidíte, že prostě mám evidentně jako hned nižší FPS díky podělanému dešti, ale bohužel já s tím nemůžu nic udělat, prostě ta hra je takhle nastavená, že tady má být dešť, ale mě to teda osobně teda dost taky štve, jako vypadni, ty mě nech bejt, toho podělaného skeletona musíme zabít. Juj. Dobrý den. Pojď sem. Dobrý je po něm konečně. Pojď sem. Hajzláte. Sakra, kolik jich tady po mně jde? Kdo ještě zbývá? Tamhle je poslední modrej, takže to by měl být reálně asi poslední, který máme zabít. A máme další questík hotový, nebo dva jsou tady, teda ještě koukám. Dělej za to. Aspoň tohle zabí boha! To si děláš ze mě legraci, ne? Děláš si za fakt ze mě legraci, že má úplně totálně minimál HP kvon a se ho nezabiju. Dobrý, ještě jeden hit tady tomu dáme a máme to hotový. Pojď. Tak ještě ne, ještě jeden. Dobrý, je to hotový. Vyhráli jsme. Počkej, já jsem myslel, že má být 10 questů. Nebo jich jenom 8.
okay, you won, now be serious, thanks a lot to playing this, okay. Protože je hrozně moc rád ten tvůrce té mapy, že jsme si tohoto zahráli. Oh, lidi, je to za náma, paráda, konečně je to za náma. Lidi, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like, doufám, že se vám videjko líbilo a jo, my se uvidíme někdy příště, že jsou nějaký další takovýhle šílenosti. Za to nebude tak šílený, ale doufám, doufejme v to. Tak jo, uvidíme se příště a hned se mějte. Čus.